проектот за модернизација на јавното осветлување во Охрид еден од поуспешните проекти кои што локалната ги спроведе во 2015 година. За таа цел општина Охрид склучи договор со чешката фирма ИЦС Системи кои што се должни во наредните 15 години да се грижат за јавното осветлување во Охрид. Во таа насока мои соговорници се претседателот на компанијата ИЦС Системи Либор Сладки и претседателот на ХТД Лед Лампи Јан Вебер Коктел. Добар ден и добре ни дојдовте. Господине Сладке, зошто баш Охрид го избравте да инвестирате тука? Так в році 2014 місто Охрид вигласило веřejне вибірове рішення. Во 2014 година градот Охрид објави тендер, ве котором звеřejнило замір обнови освітлення міста Охрид. Кајшто ја објави намерата за освітлување на градот Охрид. То било про сполучност ІЦ системи Візва. To za društvo ICS Systémy bylo predizvyk? Protože společně s naším partnerem disponujeme kvalitními LED zdroji. Za to, že jsem naši od partner, disponujeme s kvalitní LED proizvody. Tak. Dobro. Koje benefitot, koje što vy jako firma go imate od investiranja to v Ohrid i koje jsou nije predobivky, koje što Ohrid kegi dobije so zajemno to osvětlení? Tak město Ohrid v prvé řadě sníží náklady na spotřebu elektrické energie. Grádat Ohrid v prvé řadě námalí trošocíte za električná energie. Trend LED osvětlení je ekologický trend. LED osvětlování to je ekologický trend. Který významně šetří životní prostředí. Kojí mnohu jaštědy člověkova ta okolina. A město Ohrid, které je zapsáno jako významná památka u UNESCO. Jako značený vzpomenik na UNESCO. Tak tato výměna světel plně koresponduje s tím, že město Ohrid je významné město. Ova izmena, proměna na světilky, to je značená za grad. A myslí na sebe a své okolí. Myslíte na sebe i na svá okolina. Što je opateno v dogovoru? Koji jsou oni obrzky, koji štice se systémy kýma v pogled na javnoto světlování? Naším závazkem je kompletní výměna všech světel, které spadají pod město Ohrid. Naše obrzka je kompletná záměna na síte celého světlení, ještě spadá po ohradu Ohrid. Sjednotit design těchto světel. Dá se unificírat design od na světlata. A dodržet design historického jádra města. I dá se zadržit design od na historického del na ohradu Ohrid. Dále 15 let toto osvětlení provozovat. Po na tom 15 godiny těch robotíme oba osvětlování, těch održíváme oba osvětlování. Držet záruky. Tě vršíme garancie. A do světel dále investovat do jejich rozvoje. I tě investíráme v nový světlo osvětlování. Tak a mígu ovi obrzky od dogovor, kdo se proizlegováte i osvětlování to na kulturno-historické té znamenitosti. Vy něco pověkě okolo. Ano. Ano, a pro historické památky je společně s městem Ohrid navržen identický design světel. Za historické té vzpomenici jisto také předložen design na osvětlování. Je to jeden z našich závazků, že nenarušíme ráz významného historického centra. To je jedno od našich obrzky, da negomeníme izrazot na osvětlování to na historické té vzpomenici. Společně s představiteli města, s radnicí města, jsme navrhli speciální design ohridských domečků. Vůbec rábotka se obští na Ohrid, předložíme design na ohridské té kutičky. Ty jsme již v historickém jádru instalovali. Koji větě, jak ji instalujeme v historický oddel na grádot. A na výstupu by měl být opravdu výrazně kladný dojem z toho, jak je historické centrum osvětleno. I situace imat pozitiven pečatok na izdor na grad. ИЦС Системи има отворено и своја подружница во Охрид, од каде што граѓаните можат нели да ги добијат сите оние потребни информации и да се обратат доколку имаат проблеми со јавното осветлување. Ано, ано, маме, заложили сме зде в Македонија во Охриду сполечност ИЦС сервисни. Ovde v Makedonii v Ohrid osnivavme družstvo ICS Service, které se bude
plně věnovat údržbě a správě veřejného osvětlení. Pán celosnotě se posvětí na udržování to i na upravování to, co osvětlování to? Je to jeden z požadavků projektu. To je jedno odbaraně to na projektu. A jakékoliv další požadavky, které by vznikly nejenom na území města Ohrid? I bylo jakoby na tamošní baraně, jako ještě by proizle od toho. Tak jsme schopni jako společnost řešit přes naši makedonskou pobočku. Sposobní jsme, si spremni jsme, tak vyrašáváme preku makedonská ta podružnica. До сега се поставени неколку светилки замена на нели старите фенери, што е оно што сега во поблиски дни на очекува во поглед на... В současné době сме сплнили вешкаре подминки проекту. Во сегашно време ги извршиме сите услови на проекту. Нецмене место е живи организмус. Градот е жив организам. Огрид росте. Ohrid rásty. A společně s ním tedy přichází další požadavky na rozšíření veřejného osvětlení do nových míst. Dojatý nový baraně za osvětlování na nový město. Tak to je to, co nás nyní bezprostředně čeká. To je to, co neposredno se ga neočekuje. Navíc veřejné osvětlení je ovládáno inteligentním softwarem. Na tomu javno to osvětlování je regulováno s inteligentním softwarem. A ten nyní potřebujeme doladit. V závislosti na jednotlivých ročních obdobích. Závislo na godišní té vremeně. A chování toho systému jako celku. Na celý systém. Projekt od vakov typ, odnosno s ovakvý rozměry do osvětlování na cel grad, je prv od ovej typu, co zprovedujete v Ohrid. Společně s naším partnerem, toto není první projekt, který děláme mimo hranice České republiky. Ono je první projekt, co opravíme nadvor od hranice na České republiky. Společně s naším partnerem a výrobcem světel. I zajedno se naši partner, proizvoditel na světlata. Jsme dotud dělali projekty v rámci Evropské unie. Vypravíme projekty v rámci na Evropské unie. A toto je první projekt, který děláme zde. Kolik opravíme ovde. Ohrid vyhlásil velmi unikátní projekt. Ohrid prohlásí mnoho unikátní projekt. V podstatě v rámci Evropské unie se zatím takový projekt neexistuje. V rámci té na Evropské unie jako projekt nepostojí. Ohrid je v tom unikátní. Ohrid je unikátní potom. Naše produkty, které dodáváme do projektu v Ohridu, jsou unikátní. Naši ty proizvody, taky i zpracováme z Ohrid, jsou unikátní. Svými parametry, především v osvětlení. Co jsou ty parametry, přece osvětlování to? Díky naší optice, která je velmi unikátní. Blagodaritě na naša ta optika, která je unikátna. Díky tělu, to osvětlovacího tělesa. Na osvětlovačko to tělo. A také samozřejmě díky našemu řídícímu kontrolnímu systému. I taky blagodaritě na naši od kontrolní upravovačký systém. Ми ги придобивките од употребата на светилките и заштитата на енергијата. Еве кои се покрај ова, кои се другите придобивки и колку би се заштедувало, да речеме, на месечно ниво? Раздел мези класичким светилом, мези помеѓу класичните светла, мези LED светилом и меѓу помеѓу LED светлата е предевшим во потреби електрина. Пред се во потрошувачката на електрична енергија. Тади во Огриду сме нахразовали například 400 watové lampy. Ovde v Ohrid například zamenujeme lampy od 400 watů. 20 až 50 watovými zdroji. 20 do 50 watů. V minulosti se nemyslelo tolik při elektrifikaci měst, se nemyslelo tolik na spotřeby elektrických energií. Na toto při elektrifikaci na gradovité se myslelo tolik na potřebovačka ta elektrická energie. A město Ohrid je vlastně zajímavé v tom, že řeší tu spotřebu vlastně elektrické energie i v rámci veřejného osvětlení. Interesné v zagradě Ohrid je i to, že já řešila potřebovačka ta elektrická energie i vo amkite na osvětlování to na gradu Ohrid. Radnice se zajímá o spotřebu elektrické energie. Obština se interesuje za potřebovačka ta elektrická energie. A s tímto projektem, který jsme tady realizovali, projekt, štogo realizujeme ovde, dochází až k 80% úspoře elektrické energie. Do 80% záštědy. A
toto je, nebo takto vysoká úspora je v podstatě velice unikátní v rámci celé Evropské unie. Odnosno nízká potrošovačka je mnogo unikátna, bo rámky té na potrošovačka ten to osvětlování. Můžeme nějaké procenty vedené na měsíc, kdyby se zaštědoval električné? Určitě nejsem kompetentní k tomu, abych zveřejňoval konkrétní data z našeho softwaru o spotřebách. Nejsem kompetentní za to, tak ji objavovám konkrétně té podatoci za potrošovačka. Ale jak už jsem řekl, vlastně díky výměně veřejné osvětlení dojde až k 80% úspoře elektrické energie. Validáte na proměna ten osvětlování, to dojde do 80% na zaštěda. Во презентацијата предходно спомена дека во Ухрид се употребени производи кои што биле уникатни и кои што биле пред две години негде изработени. Каква е таа уникатност? Предевшим в оптичкем систему. Уникатността е пред се во оптичкиот систем. Mnoho vlastně produktů, které vlastně se používají i pro veřejné LED osvětlení. A mnoho proizvody, što se koristují za javno to LED osvětlování. Nevyužívá vlastně optiku pro usměrňování světelného toku. Nekoristí optika za usměrňování na světlostný odtek. Vytváří tak parazitní světlo. Také proizvede parazitné světlo. A světlo. Vytváří se světelný smog. Se stvára světelný smog. Naše světla řeší osvětlení díky optice, optickému systému. Naše světla, naše světla osvětlují pouze ta prostranství, která jsou potřeba k osvětlení. Naše světla osvětlují samo ty města, které se potřebují, aby se osvětlat. Pouze ta světla. Samo ty města, koristíte i optičky od Isto tako spomínavte smart city systém. Co podrazbíra? Co opět? V poslední době je ten termín po celém světě velmi často skloňován. V poslední době to termín je mnoho často upotřebován. Vlády a jednotlivé radnice. Vlády té i podaniční té obštiny. Se snaží vymýšlet integrované systémy fungování měst. Se trudí da izmyslet nějaké integrované systémy na funkcionování na gradovité. Které jsou složeny z jednotlivých autonomních systémů a řízeny v jednom kontrolním centru. Koji se sestaveni od pojedinečni autonomni sistemi i koordinirani i ovladuvani od jedinstven centar. Můžeme se bavit samozřejmě o veřejném osvětlení. Můžeme rozbrojeme se rozbírat za javno to osvětlování. Systémy dopravy, řízení dopravy. Za systémy té za soobratěj, upravování se systémy té za soobratěj. Řízení samozřejmě parkovací logistiky. Systémy té za logistika za parkování. Vytápění, osvětlení veřejných budov jako interiérů. Upravování na zatoplování na javný té prostory. A další samozřejmě stanice pro dobíjení elektromobilů. Stanici za zapolnění na elektromobily. Veřejné Wi-Fi sítě. Javný mreži za WC. Wi-Fi, Wi-Fi sítě. Wi-Fi za bežiční také mreži. To znamená, že Smart City výraz je skutečně kompilace mnoha jednotlivých autonomních systémů. Tak a Smart City je izraz za kompilace na pojedinečný světlostní systémy. Která je řízená jedním, nebo která je řízená nějakým hlavním centrem. Která je upravována od jeden hlavní center. Колку сте задоволни од соработката со Општина Охрид и од оно што досега го имате спроведено проект? С Урадом Охрид сме били велми спокојни. Со Општина Охрид многу сме задоволни. Пожедавки кои на нас били кладени били оправду екстремно високи. Рањата што ни беа поставени беа на вистина екстремно високи. А
myslím, že Ohrid, alespoň za nás, jako za výrobce, má skutečně instalováno to nejmodernější veřejné osvětlení, které vlastně může město v dnešní době mít. I myslím, že rád Ohrid za nás, jako proizvoditel, na výstěnách ho jímat, myslím, na to najmovo to, co možná několikrát ho jímat. Bavíme se o produktech, o lampách, nebavíme se samozřejmě o elektrifikaci, o vedení a o sloupech. Zborujeme se raz vrát samo za osvětlování to za lampite, nezborujeme za osvětlování to i za... Za vedení elektrické a za sloupy. Za električné to... Električné vod i za stolbovité. Kde se plánujete, kým má zabývání? My se zabýváme výrobou a vývojem veřejného osvětlení a produktu pro veřejné osvětlení, takže už nyní kreslíme novou generaci světel, která vlastně bude představena na konci tohoto roku. My se zajímáme o proizvodstvo na osvětlování, takže co se robíme na nová generace na osvětlování, která ještě bude představena na kraji od nová godina? A budeme instalovat ve spolupráci se společností Minwell Evropa, budeme instalovat do nových produktů nové elektronické zdroje. I zajedno s evropská ta firma Minwell, kde proizvodujeme nový električní aparáty. Který dokáže být naprogramován, ten elektrický zdroj dokáže být naprogramován tak, že sám mění intenzitu světla v průběhu toho jednoho cyklu svícení. Kdy můžete sami dobývat programy daný tak, a sami jmenovat intenzitu to na osvětlování to, voltekot na světlení to? A v místech, kde je to možné, i v místech, kde je možno to? Tyto zdroje použijeme, takže například od 7 od večera do půlnoci svítí intenzitou 100%. I tak ově izvory, když se potřebujeme, například od večer do půlnoci prostě svítí 100% intenzitou. Světí se 100% intenzitet. A vlastně, když na té periferii už vlastně potom nejsou ani žádní lidé, to světlo není potřeba v té intenzitě a v té normě, která je potřeba. Da. I koga nemá potřeba ta intenzita, ta se osvětlňuje tak, ale nemá lidé například. Tak ještě se to světlo přepne do úsporného módu. To světlo tě se preklučí vo... Do úsporného módu mod. A automaticky svítí s poloviční intenzitou. I automaticky ty světy jsou polovat intenzitou. Dokážeme k tomu zapojit i systém pohybové detekce. Kontrola může tak přiklučíme i systém na detekci a na dvíženě. Když přesto v tuto hodinu někdo bude procházet. Koga nekojíte pominula vo... To je odredeno vreme tam. Světla automaticky zvýší intenzitu. Světla automaticky těho zvolíme intenzitu. Aby byla splněná norma pro osvětlení. Aby byla vysplněná úslovat normata za osvětlování na ulicata. Ви благодарам што одвоивте време, што бевте дел од нашата емисија. Се надевам дека на гледачите од близко им ги пренесовме сите оние предобивки од инсталирањето на LED технологијата во јавното осветлување во Охрид.